Да, наверное, трогал канал. Kolik je teda? Ale 2 hodiny 25 vteřin. Tak já to vypnu a... A budu streamovat asi, já nevím, zítra možná. Nevím, jak budu mít čas. Teď se to asi samo uložilo, že jo? Host. Čau. No. Tak zítra nebo možná v pátek uvidím, jak budu mít. A to, jak se mi bude chtít. Tak zatím.